Takže ahoj, vítejte u třetího let's playe z mého Minecraftové série. Takže teď se jukneme dolů, jak to tam tak nějak vypadá. Jelikož dneska se to všechno bude přestavovat. Takže toto skovám. A teď si momentálně půjdeme natěžit dřevo. Budeme si natěžit dřevo, jelikož budeme potřebovat hodně truhel. Takže já se na to teda vrhnu. A ještě jsem chtěl říct, že... Bože, nepípaj. Bože, já ten mobil zahodím. Ne, dobré. Takže chtěl jsem jenom říct, že teď si stahuju Live Movie Market, nebo Maker, já teďka nevím momentálně. Ale to znamená to, že budou třeba i timelapsy a takhle. Takže já si myslím, že super. Nebo aspoň pro mě, já nevím jak pro vás. Budeme si dělat i houbové polívečky, když to bych moc nedoporučoval. Takže natěžíme aspoň tak. Máme když taky do zásoby, jdu si pro Sugargane. Já Sugargane rád. A rovnou zabiju tuto roztomilou slepičku, protože smrdí ze zadečku. Tak. Zober to. Tak. Volala. Dobré, droplo to. Takže máme i tamhle tu. Já si pak třeba stáhnu na mobil, jak se to kraftí, nebo třeba. Já tak polívku moc nepoužívám, tak proto nevím, jak se třeba dělá polívka. Tak se na to kouknu, ale rozhodně vím, že. Že potřebuji slepice! Lolik, měž nás žálí penis! Tady tu je slime! To bude bodíka! Zadně! Tady ty malí už mi nemůžu nic dělat, takže to je tady. Ještě se budou hodit slimeikové na pistny. Až si budu dělat třeba automatické dveře. Což počítám, že by mohlo být. Takže už mám tři. A mám 10 tady těch lepkavých kravin. Jo, takže už jsem stáhnul Live Movie Market. Tak. Čupr. Takže potřebuji zabít ještě tuto fajnou kravičku, která tak krásně bučí, až mě to tak rajcuje. OK. A my pořád nemáme ty řízky. Já jsem už zapomněl, kde bydlím. Tak se mnou to dopadne špatně. Máme Sugargane, 44 dřeva a já zase zabiju tuto slepičku, která táhne tentokrát sucha. Tady ty má špinavý křídla. Jo. A ještě dobereme toto, pak když tak až postavíme portál do nedru, tak si půjdeme pro víc houbek. Houbek? Hraju vůbec na to? Easy, normal. Tak. Budeme hrát na normál. Takže půjdu po vysekaných stromech. Hap. Oh. 49, já myslím, že by to mohlo aspoň stačit, že by to mohlo stačit, nebo kolik to bude teďka. Bože. Takže 2, 3. Co by bylo? To by se mělo stát těch, tak. To by muselo hodně dlouho. Hustý, tady toho droplo nějak trošku více. Takže obsázíme naší Sugargane barmičku. Tak, tady to budu sbírat, protože to budu dělat na pumpkin. Na pumpkin. Tak žup. Někde. Tak tady si třeba zasadíme stromeček, ať hezky vyroste.
Tady taky zasadíme stromeček a těsky vyroste. Tady jsou tady dějů nehumánní kraviny. Jménem ploštice, ne kecám. Jménem ty plachtany, nebo jak se to jmenuje, sakra. Jo, letnín, jo. Já jsem dobrý, já jsem prostě frajer. Takže, ano, takže plaveme do podzemí. Tak, tady, jo, tady je krafťák. Co? A jak víš, že chci udělat zrovna tohle, ty šalamoune? No, spadni, to si děláš, prdel. No tak to fakt, sorry, ale on si ze mě jenom dělá srandu. To si děláš srandu, ty vole. Mě klepne. No, ne. No, hezky. Pokrok. Hezky. To si děláš prdel. Ty se z toho jeden podělal. Musím rychle, ať zase někde nekliknu, ty vole. By mě asi hodilo o zem tohle. Tak, budeme mít 9 truhliček. Rozbijeme toto. Tak. Už nemáme místo. My nemáme místo. OK. Nahradíme to jablky. Tak. Sežereme. Ještě něco musíme vyhodit. Takže asi nebudeme potřebovat postel. To si sem položíme. Ty vole. Zober to. Postel si položíme sem. Nemůžeme jít spát. Iron ingot. Bože. Takže třeba dirt. Torč. Dirt. Vypa. Ano. Tak toto asi zřejmě potřebovat nebudem. Tak. Ale já si stejně. Přesto já si tady udělám takový. Já spadnu vedle postele. Dobře, já jsem buger. Takže super. Tak ještě postavím tady, aby se neřeklo. Tak ještě potřebujeme jedno z toho dostat. Ty vole. Kdy to skončí? No, tak třeba tady postavíme striptease slope. No a toto někde. Čeho to nej... Ty vole, já si ještě zasnu, ty vole. Já jsem se za šelmou na vole. Tak, ale toto potřebuji někde vymlátit. Vá! Zadni! Jak se mi sem pro boha dostal netopír. Tak a třeba to utopím. A. Nebo si udělám lávu. Jako koš. To by se hodilo, to ne, že ne. Já si to tady rozsvítím. Já bojím. Lol. Toto pryč dolů. Dolů jít. No, teď zase tohle. Já toho zatím hodím smíšeně, jelikož nevím, jak se to bude vyvíjet, ta situace. Takže zatím takhle uložíme, teďka. Tak kopky. Lup. A zatím máme jenom jednu. Takže takhle to postupně budeme doplňovat všechno. Takže jo. Takže. Třeba, tam dám třeba krafťák, zemka, to už můžu rozkopat vlastně. Takže potřebuji toto a potřebuji nějakou lopatku. OK, to už je lepší. Tak, asi se mi zdají nějaké ošklivé minecraftové sny, že padám z postele. Zjum. Yeah.
taky ráno. On nevypadá. Tady trošku osvětlím. Pokusím se aspoň. Tak a potřeboval bych kůži. Jenže nemám dostatek. Potřebuju 8 na vyrobení takových těch tabulek. Takže, jo. Jezu, Ender čorka? On to zase spadl na Enderman, on to mě posere. Já ho jdu zabít. Negra jednoho. A neběhám? Tak pojď si to vyřešit, ne? A kde jsi? Klepr! To je kripl! Útok na tebe! No, pevně, ne. Pojď sem hezky. Ne. Postupuj do té děury. Už zemní, vole. Hezky. Takže kde máme enderčorku? Bafe. Kuk. On se nějak přesadil. A to už můžu. Teoreticky. Bych mohl. Tuj. Tak postupně se všechno bude upravovat. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte kamarádům. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. To by bylo z dnešního dílu všechno. Já se s váma loučím. Mějte se krásně, užívejte zbytek večera. Čau! Where are you?